Máte v hlavě jaký ten kolečkový deník, co se nikdy nezastaví? Přemýšlíte o včerejšku, zítřku a mezi tím zapomenete na dnešek? Možná si říkáte, no jo, tak ženská hlava, co s tím nadělám? Ale co kdybych vám řekla, že s tím jde nadělat docela dost? Ahoj dámy, vítejte u mého videa. Dneska si popovídáme o tom našem úžasném ženském mozku, protože někdy mám pocit, že tam místo myšlenek běhá taková malá veverka s pořádnou dávkou kofeinu, co neustále něco řeší, plánuje, vzpomíná a hlavně nikdy se neunaví. Znáte to? Přemýšlíte o tom, co uvařit k večeři a už vám možná naskočí vzpomínka na trapas z roku 2010 a hned na to si uvědomíte, že jste se měli objednat k zubaři. Zkrátka bláznivý mentální multitasking. A víte, co je na tom nejlepší? Mnohdy si ani nevšimneme, že ten náš vnitřní rozhovor už jede na plný obrátky a my se ani nemáme šanci nadechnout. Vzpomínám si třeba na jednu kreativní ženu, s kterou jsme na konzultaci řešili prokrastinaci. Když mi vyprávila svůj den, bylo to jak sledovat Formuli 1 na okruhu. Začala snídaní, pak přešla k jejímu šéfovi, jsem se dozvěděla celý jeho rodokmen, pak se dostala k tomu, jaký zlobí děti a než jsem se stihla zeptat, jaký má počasí u nich, tak už mi líčila svoji ideální dovolenou na opuštěném ostrově. A víte co? Ona si myslela taky, že je to normální ženský den. A upřímně, možná to takhle vypadá u každý z nás, ale nemusí to tak být pořád. Tenhle náš neustálý vnitřní rozhovor je taková mentální přetíženost dnešní doby, protože neustále něco čteme, vidíme, posloucháme. Máme prostě neuvěřitelně moc podnětů, jako když sedíme v přeplněném autobusu. A my si jen ale musíme někdy říct, že z toho autobusu chceme prostě na chvilku vystoupit. Jako když řeknu, řidiči zastav, já se potřebuju nadechnout čerstvého vzduchu. A tím čerstvým vzduchem může pro nás být například meditace. A meditace všímavosti neznamená, že se najednou proměníme v zenový mistryně, co sedí v lotosové pozici a nemyslí na nic. To je pro většinu docela smrtelná představa. Jde spíš o to naučit naší naspídovanou veverku zpomalit a podívat se kolem sebe. Představte si, že jí nabídnete oříšek v podobě vašeho dechu. A ona se na chvilku zastaví, aby si ho prohlédla a my máme mezi tím chvilku klidu. Jak na to? V meditaci všímavosti se prostě zaměříme na to, co se děje právě teď. Může to být náš dech, pocity v těle, jak sedíme, zvuky kolem nás, i ten otravný zvuk projíždějícího autobusu se počítá. Tím, že ale věnujeme pozornost přítomnosti, dáváme naší mysli takovou kotvu, ke které se můžeme vracet, když se ta naše veverka zase rozeběhne na výlet. Po všech možných myšlenkách. A teď si zkusíme takovou malou pauzu pro tu naší veverku. Uděláme si krátké cvičení. Zaměříme se na náš dech. Pohodlně se usaďte, klidně se trošku zavrťte, můžete si zavřít oči, pokud vám to vyhovuje, nebo se jen tak zadívejte jemně na nějaký bod. Vnímejte, jak vám vzduch plyne přes nos nejlépe do vašeho těla, jak se vám nadzvedává hrudník, jak se pohybuje břicho, co to dělá s celým tělem. Vnímejte váš nádech, výdech. Vnímejte teplotu vzduchu, který nadechujete, a teplotu, co vydechujete. Zkuste svoje myšlenky upoutat teď pouze na ten nádech a výdech, nebo na to, co dělá vaše tělo. Klidně si položte ruce na hrudník, na břicho, abyste lépe procítili váš dech. A pokud se přece jenom vkrade nějaká myšlenka do vaší hlavy, zkuste ji jenom zpozorovat, nechat ji odejít a zase se vrátit ke svýmu dechu. Hlavně si neříkejte, že to nejde, že je to náročný. No to postupně půjde. Vždycky na něco myslíme. Ale jenom můžeme malinko ovlivnit to, na co budeme myslet. Teď chceme myslet a zkoumat
náš nádech a výdech v těle. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Uvolněte se, otevřete oči, můžete se rozkoukat, rozhýbat, protáhnout. Vidíte? A to bylo všechno. Věnovali jsme krátkou chvilku našemu dechu. A i taková maličkost, když se dělá pravidelně, může naši veverku trošičku ochočit, aby se dělá v klidu. Tahle pravidelná meditace všímavosti má super benefity. Může nám pomoct lépe zvládat stres, být více v klidu, soustředit se, hlavně když se snažíme doposlouchat, co nám vypráví manžel, nebo lépe ovládat naše emoce, abychom nevybuchovali při maličkostech. A to je skvělý, ne? Takže pamatujte, sklidnění mysli je jako trénink. Jako když naučíme štěně nějaký nový kousek. Buďte k sobě laskavé, trpělivé a zkoušejte pár minut denně. Stačí začít třeba 2 minutkama, aby jsme nepřepálili start a zase nás to neodradilo. Ale dávkovat si to po malých částech, nejlépe každý den. Dejte vědět, jak se vám tohle video líbilo, napište mi vaše postřehy do komentáře a budu se těšit. Ahoj!